dobře, tak bude tam 15 let. Kde to je? Já nemám s tím mý výhlas. Uvidíme oba, nebo... Nebude to. Ne, ne, to je ta bleskovice. Nepočítej. Hoří to ale. Jo, ne, je velká. No neboj. Jo. Ne, to je super. Pořád to Dude! Shit! Bacha! Ty vole! Je to dobrý? Is it good? Or is it black? A to vůbec nemělo to, nemělo hlasitost, to je dobře. Je to možná větší. Je to hodně hluboko, no. To hodně, ale viděl jsem to.